Ahoj, moje jméno je Marek Kubis a vítám vás u dalšího dílu podcastu Příliš nebezpečné finance. Dnes pozvání přijal expert na životní pojištění, kterým není nikdo jiný než Petr Němeček ze společnosti NN. Vítejte. Dobrý den a díky moc za pozvání. Spolu se mnou je zde kolega... Ahoj, Tomáš Kovář. Petře, měl by mít každý v České republice životní pojištění? Tak to je uh, dobrá otázka na úvod. Já bych řekl, že... Uh, asi každý ne, protože věřím tomu, že tady je dost jako lidí, kteří mají tak velký majetky, že kdyby se jim něco stalo, tak prostě nepotřebují zdroje. Ale myslím si, že pro drtivou většinu to je určitě téma, na které by se zamyslet měli. A troufnu říct, že drtivá většina ho potřebuje nebo by ho mít měla. A když teda jsem v té drtivé většině, že bohužel nemám takový majetek, že bych nemusel být pojištěn. A jak bych to měl přistupovat k tomu pojištění? Co bych měl být jako pojištěno? Tak životní pojištění má takovou jednu, jednu vlastnost, že je to produkt, který člověk přirozeně nechce. Prostě spousta lidí se těší na to, jak si vezme hypotéku a koupí si dům nebo byt, podobně investice. To životní pojištění je prostě produkt, který z nějaké podstaty stále člověka spíš nutí k tomu, že ho nechce. Takže já mám k tomu takový názor, že. Základ, vždycky by to mělo samozřejmě vycházet z konkrétní situace každého klienta, jestli nemá rodinu, jestli má závazky, ale já beru, že ty základní krytí je smrt a invalidita, a pak vlastně a určitě dobře nastavená výše krytí na tyhle ty dvě rizika bych vnímal, že je klíčová, klíčová otázka. A pak všechny ostatní bych postupně o těch nejzávažnějších tím řekl bych nejmíň závažný z pohledu toho, co znamená, když nastanou, tak doplňoval. Takže závažné nemoci, dlouhodobě nějaká pracovní neschopnost, těžké úrazy. Přiznám se, že prostě nejsem velký fanoušek nějakých drobných úrazů a podobných věcí, ale to není o tom, jak by to pojištění mělo vypadat, to je o tom prostě, tě, co, co klient je ochoten nebo chce na té smlouvě mít a, a je to nějakým zadání kompromisu. Mně se líbilo, jak jste řekl, že je to životní pojištění, člověk nechce jako přirozeně. Já jsem se teďka dostal tak k pěknému vláknu na Twitteru, kde se slečna ptala, jestli se vyplatí mít životní pojištění, i když nemá hypotéku ani rodinu. A ty tam ti lidi psali, jako, že vyplatí, vyplatí. A já si jako třeba myslím, že jako, Já nechci, aby se mi vyplatilo být životní yes, pojištění, ne. protože to se jako nemůže vyplatit. Já buď, pokud o rizikovém pojištění, teda bez investiční složky, tak já buď platím celý život a ne, nevyužiju ho, Což znamená, že jsem byl zdravý, tak to je možná to nejlepší, co se mohlo stát. A ve chvíli, kdy už jako dostanu nějakou velkou částku z pojistky, tak to znamená, že mám dost velký zdravotní problém, ať už jsem invalidní, nebo jako jsem zemřel, nebo něco podobného, tak to se mi taky podle úplně jako nevyplatí. Ne, je to naprosto, a to cítím úplně stejně, když se třeba známí nebo kamarádi jako někdy ptají na to, jako na pojištění, jak si nastavit, uh, tak já jim říkám, ale vlastně uh, Nejlepší situace nastane, když si na konci jako řekneme, že to pojistku si nepotřeboval a ty peníze platil zbytečně, protože je to přesně o tom. Je to, je to prostě, je to, já tomu říkám, je to jako airbag v autě. Jo. Mm -hmm. Jako nemít ho tam, děkuju, nechci. chci ho vidět, děkuju, nechci. Jo, prostě opravdu a takhle dobrý, jako, takhle já přistupuji k životnímu pojištění. Jo, že, Prostě čím větší průšvih nastane, tím větší význam to životní pojištění potom uh, pro toho člověka má. A jestli se mi vyplatí, to každý dokáže zhodnotit až na konci života, kdyby tu možnost dostal, se podívat zpátky říct, stále to a říct, stálo to to nestálo. Ale takhle se uh, k životnímu pojištění nemá přistupovat. Prostě v životě je spousta věcí, které jsou nahodilí. ta náhoda k tomu patří a, a životní pojištění je produkt, který hmm. prostě umožňuje uh, těm, kteří uh, budou mít smůlu, že se jim nepříjemné věci stanou. Je zvládnout finančně, aspoň finančně, tak, že jim umožní ten život prostě žít s nějakým standardem, který si, který si přejí. Takže bohužel životní pojištění lidé jako nechtějí primárně, ale, ale to neznamená, že jeho význam je o něco menší, ba naopak. Souhlasím, protože ono bez toho my to bereme tak, že k životnímu pojištění jako patří rezervy, to jde ruku v ruce, čím větší mám rezervy, tím méně můžu být pojištěn nebo nemusím být pojištěn na takové ty drobné věci, protože mě zlomená ruka prostě jako nevykolejí. A, tak je to za nás jako nějaký základní stavní kámen celého toho finančního plánu, protože pokud to nemám vyřešeno a bohužel asi úplně statisticky málo kdo projde celým jako životem, aniž by se mu cokoliv stalo, tak se mi zhroutí ten zbytek. Jako pokud se mu hypotéku na 30 let nebo chci investovat a tak dále, tak, a nebudu mít vyřešené ty základní věci, tak to bude blbý. Hodně. A vy jste to už trošku naznačil. Co byste vy doporučil jako lidem pojistit si? Říkal jste, že nejste úplně fan těch jako drobných úrazů? No, já, já beru a jsem za to hrozně rád, že třeba invalidita se stala za posledních 10 let, tak se se říct, jako klíčovým krytím v oblasti zajištění životního zajištění. Určitě tam patří smrt, samozřejmě rozdíl, jestli někdo má rodinu nebo nemá rodinu. Jo. Vždycky je dobré si udělat chvíli uh, a říci, co by se stalo, když. Jo. Co, co, by znamen, co by se stalo, kdybych prostě nemohl pracovat. Co by se stalo, kdybych prostě najednou ta rodina neměla příjem. A podle toho ta odpověď jako vznikne. Tady já fakt vidím jako klíčovou roli finančního poradce, protože on... Uh, on ty otázky, na který člověk přirozeně většinou jako nemá chuť si pokládat, prostě položí, protože ví, že k té práci patří a vlastně i podle toho vznikne to jako ta konkrétní nastavení pojištění. Takže za mě invalidita, smrt, závažní onemocnění, nově dlouhodobá péče, o který se asi budeme ještě bavit a podle mě je to něco, co na tom trhu opravdu chybí a, a jestli za minutu 12, tak, tak bych si přál říct, že to je za minutu 12, že to třeba není už jako po 12. na ten trh takový produktů jako nějak masivně přichází, dlouhodobí pracovní schopnosti. Říkám, prostě ty drobné úrazy k tomu patří, zároveň jako rozumím tomu, že je to i ochrana často zprostředkovatele, protože pak prostě se stane nějaká drobnost a teďka chlapi si v hospodě jako porovnávají dvě pojistky mm -hmm. podle toho, jak mu jako vyplnili za vymknutý kotník. Tak jako, jo, jako, že není o tom, jaký řešení je ideální, ale jaký je to nejlepší v tu danou chvíli a který dokáže přežít i, i, řekl bych, tu lidovou, lidovou uh, tvořivost, která potom okolo toho přichází. No. A vy v NNK i řešíte nějakým způsobem nějaké metodiky, uh, co se týče jako výpočtu těch pojistných částek, nebo to je vždycky na těch Tak pojistných? my máme nějakou, samozřejmě, uh, určitě jako představu máme, ale bereme, že tohle je jako práce primárně finančního zprostředkovatele, protože ten vidí toho klienta, ten, jo, my přece jenom tím, že jsme životní pojišťovna, tak my nevidíme, jaký má on analýzu výdajů a příjmu, nevidíme, kam jeho peníze, jak je jako investuje nebo utrácí. Takže vždycky to konkrétní řešení Určitě nějaké obecné principy jsou, ale nakonec to konkrétní řešení vždycky jako vznikne člověku na míru podle jeho konkrétní situace, mm -hmm. jeho finančního zázemí, dalších příjmů v rodině jo, a tak dále, a tak dále. Jakou třeba vy metodiku preferujete, jako osobně? Já osobně, a teďka se se bavíme, já řeknu obecně. Mm -hmm. Já se přiznám, že nejsem úplně jako fanoušek toho, že by pojištění mělo vždycky jako zachránit jako ten celý standard po celý život. Jo, to si myslím, že ne. Já ho beru, že pro mě osobně životní pojištění je něco jako, jako čas, který dá klientovi možnost si přizpůsobit nějaký nové situaci. Takže třeba, když se bavíme o zajištění já nevím, invalidity, tak pro třetí stupeň, tak nedává smysl to, že to prostě zajistí nějakých, já nevím, měl by to pomoct splatit závazky, uh -huh. které v té chvíli jsou, to znamená uh -huh. uvolnit hypotéku, jako trochu přesně, ruce, přesně, hypotéku podobně a pak to vlastně dát nějaký prostor třeba 5-7 let k tomu, aby, aby ta rodina, ten člověk dokázal se případně rekvalifikovat na nějakou, jako novou životní situaci, případně najít takovou jinou práci, prostě aby měl prostor si jako na tu situaci přizpůsobit tak, aby dál uh, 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 mohl žít uh, v kvalitě, kterou, prostě, kterou si přeje. Takže protože samozřejmě je hezký říct, že každému v té chvíli dám jako obrovské plnění, ale ono taky stojí hodně peněz a, uh, a zároveň prostě to pojištění když se prostě něco nepřijde, když se nějaká nemoc přijde, tak, tak ono řeší peníze, jo. takže jak říkám, pro mě je to nějaký polštář, jo. mezi tou situací, která nastane, vypadne příjem a teďka ten člověk by prostě měl mít čas v klidu se na tu situaci aklimatizovat. Jo. Takže sedm let třeba. Takže zjednodušeně řečeno byste jako, nebo dokážete, nebo tvrdíte tady tím způsobem asi, že by ten člověk měl mít zajištěné své závazky, jako tak. píše úvěru a tak dále, a potom třeba pět až sedm let příjmu, jako, nebo výdajů, nebo... Tak, je, samozřejmě teďka ten příjem v té situaci nějaký bude, Jestli... takže prostě si spočítat ten deficit. Jo. Říci, jako, co bych třeba v té chvíli já mohl chtít, jako na rekvalifikaci možná třeba víc. Ale určitě bych to nebral tak, že když se mi ve 40 stane uh, nějaký třeba třetího stupně, abych do 65. měl dorovnaný svůj stávající příjem. Jo? Prostě to povede k strašně vysokým pojistným částkám, a to málo kdo si dovolí a může dovolit vůbec co financovat. Takže. Přesně tak, říct si nějaký horizont 7 let, 10 let a prostě tam zajistit dostatečný příjem pro to, abych si přizpůsobil. A nebo pokud dojde třeba k tomu, že bude prodávat nemovitost, tak aby nemusel prodávat jako v časové tísni, protože to samozřejmě zase vede k tomu, že to prodá za horší peníze. Uh -huh. Takže já fakt beru, že to životní pojištění by prostě mělo být něco, co fakt člověk nechce, aby se stalo. Vlastně snaží se, aby prostě ta pojistná událost se mu vyhnula, uh -huh. a když už nastane, tak mu prostě poskytne ten poštář pro to, aby mohl pokračovat. Nějakým způsobem dál. Já se ještě vrátím k tomu, jak se říkal, že potom si chlapi v hospodě poměřují, kolik dostali z té pojistky. Tak já mám jednoho takového, jako, jako to je můj nejlepší klient, prostě vyloženě Tomáš to, to, to určitě ví, kdo to je. A my jsme po nějakých zhruba devíti letech revidovali životní pojištění. A řešíme ty pojistné částky a tak dále, kolik to bude stát. Proto ta otázka, kolik tam to denní odškodné, říkám, pětisovku denně. Mm, mm. A to bylo před deseti lety, no, no jako s tou inflací, kolik by stalo 700, jak jsme to jako počítali. A ho nezajímalo vlastně, jak se mu pojištění invalidity jako pohlo vůči mm. inflaci, jo? třeba jako 1,5 milionu před deseti lety není 1,5 milionu dneska, ale hlavně to není očkodné. Mm. A to je bohužel, bohudík role toho poradce, a proto já si třeba myslím, že úplně ani nedojde, nebo možná jo, ale e, nemůže až tak rychle dojít nějakému masovému online sjednávání životního pojištění ve stylu jako e-pojištění a tak dále, kde to auto si naklikat prostě ten člověk zvládne, protože si myslím, že by ty pojistky padaly přesně tak, že by tam mm. jako ranec zná. Denní dne za úraz, možná pracovní schopnost, možná hospitalizace, ale ti lidi se prostě nejsou tam šet nad tím, že hele, jako dneska prostě nepřijdu domů. Mm a co bude. A nebo to, s čím mají jako nějakou životní a nebo zkušenost. zkušenost to znamená, jo, mamka rakovinu, nebo někdo znamená měl rakovinu, tak dám jako balík na závažky, akorát prostě jasně každá pojišťovna tam má jinak, ale pořád jsou pojišťovny, kde se mám výčet jako diagnóz a náhodou se trefím trošku vedle, Ačkoliv je to v pozice toho zdraví a financí jako likvidační situace, tak nedostanu nic. Jo? Když to ta invalidita je samozřejmě obecná. Donesu papír z České zprávy, že jsem invalidní a pojišťovna mi většinou vyplatí peníze. Myslím si, že už jako všechny pojišťovny to berou asi podle, podle České zprávy. Nebo... Myslím, že se posunou určitě no. hodně, že ten ten... Ten výrok státu je vnímaný jako jo. základ. Teďka nevím, zlavej jsou úplně všechny, ale myslím, to je dobrý no, standard už to je. Přesně. U takových těch, jako určitě bych nechtěl pojištěnu, která to tak nemá. Takhle A když to se zároveň na druhou stranu, to se klady nové otázky, protože tak, jak vlastně vidíme, že uh, pravděpodobnost nějakých reform se neustále zvyšuje, tak je dobrý si říct, jako, co by se vlastně dělo s tou invaliditou, pokud by mm -hmm. prostě došlo k nějaký změně. Tak jako třeba přišlo v roce 2010. Jako jestli pojišťovna prostě… No, jak by se vlastně ty chvíli ta pojistka mhm, chovala, kdyby to bylo. Jo, my proto to máte třeba, vlastně tak, že. My tam máme právě tu to garanci, to, říkáme, toho. když to jde k tým ne. Protože určitě je to v minulosti, když to začínalo, ten, tak to bylo velký téma, že pojišťovna měla vlastní definici, ale se nikdo tomu moc nevěřil, protože to bral, že ta pojišťovna nebude chtít plnit. Mhm. Vždycky ta nedůvěra, myslím, že popularita pojišťováků na žebříčku jako povolání, tak není moc povolání, které jako můžou s tím souboupit. Já si myslím, že jsou dvě ještě horší. Já makléři a revizoři. Ty dvě si myslím, že to mají horší. je, to Takže je to opravdu silná společnost. A... Takže to nedůvěra tam, a samozřejmě teďka jako, jako neprávem, ale, ale vlastně ono, to je důležitý, proto je ta role toho poradce, jo, protože prostě v těch podmínkách opravdu často jako jde o nějakou jako, jako detail, který může vypadat jako detail pro toho klienta, který to vidí poprvé v životě, ale ono zatím je jako dost často jako rozdílný. Má to každý detail třeba v zdravotním stavu z pohledu klienta, tak může mít velký význam a navíc ten pohled to, že ten zdravotní stav je klíčový v oblasti životního pojištění a pro pojištění není důležitý ani ten stav jako dneska, ale jako to, co to znamená do budoucna. Ne. A spousta lidí si myslí: Hele, já něco mám, ale nic se nic neděje. Jo, ale pojišťovna ale, ale, ale ta je prostě zvyklá koukat na to jako s pohledem: Ano, dneska někde jsem a k čemu to jako může výjít. To, to mi připomíná, že nevím, s kým jsem se o tom bavil, ale že jako by bylo fakt krásné, když už dneska je všechno online digitalizované, kdyby si ty pojišťovny dokázaly stáhnout ty výpisy z těch zdravotních dokumentací no, jo. Jako automaticky. Protože. Hmm. Jako, a to si nemí, a přesně, ten klient to vyplňuje a teďka on nakonec něco zapomene. Teď se mi to stalo, taky, bylo to s UNN, jsme klienta a klient si prostě pak jako vzpomněl, že vlastně byl v lednu, že měl bolest na hrudi. Hmm. <laughs> Taková příjemná věc, jako, jo, prostě celkem. Jo, takže byl na srd se srdce a tak dále. Takže že jsi vzpomněl. Teda, ale... jo, jako vzpomněl si, takže má navýšení výluku a <laughs> ale, ale prostě, uh, jako já, já to chápu, jo? Hmm. protože on byl, ho bylo na hrudi, pak o tom se bolet a sněhl stresové období v práci, ale už byl jako se hecem hmm. na vyšetření, takže už ta pojišťovna se lekne. Je to čerstvá situace, že je to z ledna, není to prostě pět let staré, a kolikrát lidi zapomenou hmm. a proto u jiné pojišťovny se nám často stávalo, že vzhledem k vysokým pojistným částkám po nás chtěli Výpis zdravotní dokumentace. Ale to taky ale neznamená úplně jako všechno. Neznamená to že? úplně Protože všechno. Z té nemocnice to tam nepřinesu. A... To, to je další věc. Ne, nevím, proč to jako nezdílí automaticky, ale budíš. Mně se dokonce jednou stalo při pojistné události, že právě pojišťovna chtěla výpis ze zdravotní pojišťovny. Jako všechny úhrady za myslím 10 let zpětně. Mm. protože tam by viděli, kdyby ten klient mm. nějakou zprávu nedal svému praktikovi, tak tam to jako najdou, že někde byl, ale bylo to na v pohodě. Každopádně bylo by to fajn, kdyby se ty pojišťovny dokázaly jako automaticky, no. protože ten něco klient... takového, nebo? Takhle, já jenom tady celou dobu jako pokyvuju Aha. hlavou, jak by to bylo fakt skutečně super. To to ale tohle, a myslím, že uh, těžko byste našli pojišťovnu, která by tohle si nepřála. Hmm. Ale ten základní problém je, že vlastně vy opravdu nemáte dneska jedno místo, kde by ty údaje byly. Hmm. Jo, přesně jak říkáte, jako u praktika jsou věci, které u něj řešíte, a pak tam jsou věci, kterých tam ten klient jako přinese, když je třeba u toho odborného lékaře. Hmm. Ale opravdu vy, vy jako. Ta, ta, ta zdravotní pojišťovna je vlastně takový jako referenční bod, kde se nechá jako aspoň jako vidět, kam ten klient mm -hmm. jako chodil. Jo. Ale jinak souhlas prostě bylo by to jako hrozně fajn, protože by to zjednodušilo i tu oceňování rizik. Takhle ten klient, jo, pro toho klienta je to banalita, pro, toho, pro tu pojišťovnu to někdy jako taky může být banalita, někdy to být banalita, mm. ale nemusí. A teďka, A dvě stejné diagnózy u dvou různých lidí nejsou zase to samé? Přesný, jo, takže tam máte jiný rizikový faktory, jo, zase třeba některé pojišťovny to řeší tím, že mají výluky mm -hmm. na některé věci z minulosti, takže ty se třeba nemusí tak ptát. My vlastně jdeme tou cestou, že se snažíme opravdu klientovi, který nám řekne, jaký je zdravotní stav, tak ho pojistit na ten zdravotní stav, jaký je a pokud tam nějaký omezení má být, tak mu to rovnou říct, aby to prostě viděl na papíře. Ale uh, to bylo skvělý, no. akorát se obávám, že uh, to uh, bude ještě dlouho trvat. Ale je to škoda. Já myslím, že by to bylo skvělý pro všechny. Pro všechny je, I pro jsi, hlavně pro ty klienty. Protože proto, vlastně, vlastně, proto, často vlastně. i ti doktoři, jako mám zkušenost, že když přijde a řešíme zvratní dotazník. Jo, jo, ale doktorka, to je v pohodě. Byl se lékařské zprávy a tam vyplynulo, že měl opakovaně nadory v hlavě, které by nezhoubné mm. a byl na několika operacích. Samozřejmě, pojišťovna jako vyhodila, prostě nepojistila nic, ale ten člověk žil v tom, že to je vlastně jako dobrý. Pohodně. Což jako já nechci hodnotit, nejsem lékař, že to je dobrý, špatný, jako, jo, ale, ale prostě logicky pro tu pojišťovnu, když řeknu, opakovaně se mi tvoří nádory jako v mozku a chodím na operace, tak asi, asi se lekne. S tím, co z toho může být, jako v horizontu 10, 20, 30 let. Je to je ještě vlastně, to je jako takový další aspekt toho životního pojištění speciální v tom, že když se bavíme o těch velkých rizicích, tak vlastně my se bavíme opravdu o, o, o věcech, které se nestanou každému druhému. Jo, oni opravdu se stanou jako, jako relativně jako malému počtu lidí. Uh -huh. Taky proto, když porovnáte, kolik to plnění stojí, tak je v určité částce, kterou jako platíte, tak je vidět, že to, jako, že to jsou prostě jako ty částky. Takže potom to, že ten člověk má, jako může mít lehce pocit, že tak to neznamená, že přece tady s tím to musím dostat. No to jasně to neznamená, ale třeba ta pravděpodobnost už není, já nevím, řeknu jako jedna ku tisíci, ale je třeba, já nevím, jedna ku deseti. Jo? A to už je jako obrovský rozdíl pro tu pojišťovnu. A pro něj to být nemusí, protože pořád pocitově cítí, jako, že to vlastně jako hmm. je dobrý. Jo? A, ale ještě tady si můžu k tomu, co to jste nakousl, tak je, mě nedávno překvapilo a možná jako dobrý, že tak je dobrá zpráva, že myslím, že už dneska všechny zdravotní pojišťovny, pokud prostě máte bank ID klient, což dneska už má většina lidí, mm -hmm. protože uh, většina bank těch velkých tam je, tak si velmi jako jednoduše dokážete jako opravdu podívat na výpis ze svého zdravotního pojištění. Takže to bych fakt dal takový jako typ, ať si schválně jako uh, klienti zkusí mm -hmm. podívat. A je to zajímavý čtení, člověk si udělá představu jako za co, za jaký úkony se co platí. A myslím, že to je taky takový jako, zajímavý typ. Takže nějaký pohyb jako dopředu jako je, ale samozřejmě to není to, že by na jednom místě byla kompletní lékařská dokumentace. A je to podle mě škoda nejenom pro to pojištění a nejenom pro toho klienta, ale si vezmete, jak se dneska mluví o velkých datech a analýzách, a, tak věřím, že i ta medicína by dokázala z toho spoustu věcí jako vyčíst kdyby prostě, a zlepšit nakonec potom tu léčbu, kdyby prostě tady existovala no jako data o jeho jako i přijdu, si to, uvidí tam jako mm. nějaké nové zprávy napadané, jo? praktici se nemusí stekat, že lidi mm. nosí zprávy. Je, moc to jako nerozumím, jo? že v dnešní době, kdy... Koru to zdraví, že? to zdraví, kde jako fakt to, že na něco zapomeneš, a já jsem taky příkladem, že jo, já jsem měl loni trombozu, měl jsem léky na ředění krve, mm. šel jsem a z okolo, jsem šel trát osmičku, a doktor se mě ptá, jestli má nějaké zdravotní problémy, beru nějaké léky. A já z celý život, jak jsem naučím říkat, ne, nic, mi není, jsem v pohodě, mm. říkám ne, vůbec. A teď, jak už byl v té půlce, říkám, no, vlastně mám na řaděnou krev, jako jo, tak naštěstí jsem ten den zapojil ten prášek si vzít, takže v pohodě, tak jsme to jako zvládli. Mm. Ale v podstatě i já jsem no, jako jsi. jo, mi to nedošlo v tu chvíli, jsem mm. naučil že říkám, nemám alergie, prostě neberu léky a tak dále. A. Myslím si, že by to bylo jako strašně super a je škoda, mm. že to není, protože prostě lidi jako zapomenou, že jo, zase to zdraví, ty nemoci jsou jako negativní a já mám pocit, že klienti jako logicky ty věci se snaží jako vytlačit, vytěsnit mm. prostě, nemyslet na to, že mají nějaký zdravotní problém, takže takže proto by to bylo fajn a vy jste nakousl teda to pojištění do dlouhodobé péče, mm. tak my jsme to v podcastu ještě neřešili, tak kdybyste nám trošku uvedl vlastně čeho se to týká. Mm. – tak pojištění dlouhodobý péče se týká pojištění situace, kdy člověk kvůli zdravotnímu stavu nejenom, že nemůže pracovat, nebo, nebo řeknu to jinak, když je člověk nemocný, nemůže pracovat, tak je nějaká pracovní schopnost, když, ta, když nemůže pracovat další dobu, tak je, tak je dlouhodobá pracovní schopnost, když to je většinou díl šrok, rok, tak je to invalidita, ale vlastně ten pořád se zvládne o sebe postarat. Potom, prostě nemůžu pracovat, ale zvládnu se o sebe postarat, Nepotřebuju nějakou třetí osobu k tomu, abych dokázal vládat prostě běžné činnosti. No ale samozřejmě ten zdravotní stav může být ještě jako o něco horší, kdy ten člověk potom už přestává být schopen se o sebe plnohodnotně postarat. V té chvíli vlastně je to ztráta soběstačnosti, už je potřeba nějaké třetí osoby, někoho jiného, aby mu pomohlo s oblíkáním, se stravou, s udržením léčebního režimu, dojít na toaletu a tak dále. A, vlastně to je, jako to je příspěvek na péči, nebo vlastně mm -hmm. člověk se stává jako nesoběstačný a, a právě tam míří produkty dlouhodobé péče. Samozřejmě nejvíc klientů se tenhle stav týká v poproduktivním období. Takže ano, může to být i, i v produktivním věku, kdy to někdy pojišťovny nazývali jako invaliditou čtvrtého stupně, uh -huh. nebo my to máme jako bezmocnost, je to opravdu je to ještě, ještě těžší stav než invalidita, ale většina jeho klientů nebo většinu lidí tenhle ten stav řeší jako v nějakém důchodovém věku, kdy prostě potřebují pomoc někoho jiného, aby se zvládli o sebe postarat. No, dneska tak jako spoustu jiných věcí, tak stát na to poskytuje jako příspěvek na péči, ale samozřejmě jeho výše a zároveň jako výhled do budoucna tomu, kolik lidí do tohle stavu pravděpodobně přijde, protože prostě silný ročníky se pomalu blíží do důchodovému věku, tak stejně jako se dneska mluví o důchodech, kdy je prostě jasný, že člověk bude muset víc sám se zajistit a sehnat vlastní zdroje pro zajištění důst, nějaký důstojní úrovně v důchodu, tak podobně ten příspěvek na péči prostě nebude jako velmi pravděpodobně pokrývat to, co v té chvíli vlastně taková situace může vyžadovat. Takže proto přichází produkty a vlastně nově denivá uznatelnost na ně, na ten třetí, čtvrtý stupeň, na ty dva nejhorší. takže mm -hmm. Možná ještě bych řekl, že ten, ta, ztráta soběstačnosti uh, se posuzuje podle jako deseti aktivit a podle toho, kolik člověk z nich jako nezvládá, tak uh, v té chvíli má nárok na ten daný stupeň a vlastně ty, ten třetí a čtvrtý uh, jsou čtyři a ten třetí a čtvrtý jsou ty dva vlastně nejtěžší stupně a uh, vlastně to je od letošního roku i nově jako daně vyuznatelný. Takže ztráta uh, soběstačnosti nezvládnu se o sebe postarat, Nově, tam je daňová podpora pro ty dva nejtěžší stupně. A já jsem přesvědčen o tom, že tak jako před 12-14 lety na ten trh přišla invalidita a začala opravdu velmi měnit to, jak se používali produkty životního pojištění, tak ztráta soběstačnosti nebo pojištění dlouhodobí péče je tématem, který, který v tyhle chvíli začíná a jsem přesvědčen, že tak jako invalidita, taky i e, příspěvek na no, e, pojištění nebo péče bude za několik let prostě jedním z základních vůbec pilířů životního pojištění. No, je to logický prostě e, pojištění dává smysl tam, kde jako člověk nezvládne se plně zabezpečit sám na danou situaci a e, tím, jak se mění životní styl, jak dneska jsou zvyklé, zvyklí jako děti bydlet dál od rodičů, mít dlouhodobý závazky. Tak prostě bude stále složitější a složitější vlastně tuhle ten stav řešit výhradně, třeba s hlavním zapojením jako rodiny, takže tam potřeba prostředky pro to, aby se mohli vlastně kupovat služba, která tu soběstačnost dokáže nahradit. A si a... je důležité zmínit možná vlastně. Období, že do kdy ten člověk může být pojištěn. Jo. Že většinou invalidita většinou končí v 65. a jasně, 70. Jasně, jasně, roce. Jasně. My, my máme. Dneska máme jako produkt, který jako nabízí řešení do 85 let věku, mm -hmm. s tím, že uh, pokud dojde v té době k pojistné události, tak je vlastně doživotní výplata ty se Takže Takže Prostě když doží 95, tak jasně. Bude jasně. To... Jo, tam to je jeden poměrně daňový úlevy, která tam byla, že to musí doživotní výplata, což je jako určitě mm -hmm. stabilizační prvek. No a tak v podstatě, když mi je dneska 30, rodičům bude za chvilku, dejme tomu 54-55, tak v podstatě jak nad tím pojištěním já jako klient mám uvažovat. Mm. Protože myslím si, že pokud já jsem pojištěn na jako klient, tak asi nemá úplně smysl se ve třetí pojišťovat na dlouhodou péči, že mně by se něco stalo. A, takže mám si pojistit ty rodiče. Tam, to je dobrá otázka vlastně, pro koho to pojištění je. Že Jestli, Jestli, a tož vlastně oba dva segmenty, my vidíme, že to jako se Buď uh, jsou to ti rodiče, kteří jsou, se sami uzavřou na svůj zdravotní stav pojištění, protože oni jako vidí třeba u svých rodičů, co to znamená. Mimochodem, podobně jako u invalidity, ale ještě víc než u invalidity, tak tady jako platí, že jakmile narazíte na někoho, kdo v rodině nebo v okolí tenhle ten stav zažil, tak ty lidé okamžitě jako chápou, proč tenhle produkt vznikal. Jo, je to zajímavé, že uh, vždycky se říkalo, že to platí pro invaliditu, ale musím říct, že tady je ta zpětná vazba a ta osobní zkušenost ještě jako silnější. Takže ten, takže oni dneska, buď ty rodiče u svých rodičů vidí, co to vlastně znamená, uh, jaký vlastně jak často třeba. Jak je to náročný, kolik času to bere, což já jako nechci. Ono je to jako určitě jedna z největších věcí, která ve společnosti je, že tady je mezigenerační solidarita, akorát prostě vždy je to jednoduché poskytnout. Takže ty dnešní padesátníci vidí u svých rodičů, co to znamená, takže oni pro svůj zdravotní stav se sami dávají smlouvy aby nebyli závislí na svých dětech, nebo aby měli zajištěno prostě e, zdroje pro takovou situaci. No a nebo ten druhý segment je přesně to, že se řekne to dítě samo, řekne, hele, tak já jako nebídlím blízko svých rodičů, bydlím 100 kiláků od nich, e, kdyby takováhle věc nastala, tak samozřejmě já chci tu, se o svých rodičů mě postarat, mám svoji práci, mám svý závazky, těžko bych to dokázal zvládnout sám, tak chci si tu mít možnost tu službu koupit. V té chvíli si teda jako, já uzavřu jako pojistník pojištění a vlastně pojištěnou osobou jsou mý rodiče. A i v tu chvíli je to daňově uznatelná? No, tak uznatelný vždycky pro toho pojistníka. No. Jo, takže pojistník. Takže uh, pokud si to ten... To dítě syncera, já se uzavřu na své rodiče. Ano, tak je to pro vás daňově uznatelný. Jo. Podob, no, tam... Podobně, pardon, než tam dáte další osoby blízký. pokud byste řekl, Uh, uh, tchán, tchýně, prostě vlastně osoby, které splňují definici osoby blízké podle občanského zákonníka a, a, dá se čekat, že pokud by u nich došlo k trátě soběstačnosti, tak vlastně jako na vás by to nějakým způsobem hmm. dopadlo. Protože mi tam přijde podobná jako argumentace, nebo ta logika, někdy klienti říkají, že ne, neřeší přípravu na důchod, jako z hlediska investic, že se o ně postarají děti. Hmm. A to samé se dá říct i tady v tomhle, ale no. ten problém je v tom, že tím, že dneska se ještě jako posouvá ten věk, kdy lidi mají děti, že mm. že nemají třeba ve 20, ale ve i klidně ve 40, tak se může dojít do té fáze, že vlastně já mám malé děti a už jsem ve fázi, že bych se měl starat o svoje rodiče, mm. ať už jako finančně nebo prostě časově. A jako to, to vlastně dnešní dítě těch rodičů se dostane do strašných kleští, protože potřebuje podporovat jako svoje malé děti nebo jako dospívající a už a zároveň by měl podporovat ještě ty rodiče. Takže jako já si myslím, že vzhledem tomu fakt to dlouhodobě to bude jako velké téma. Když to je daně uznatelné a může tam přičítat zaměstnavatel, že jo. Jasně, no. no. Což jo. i pro mě je to vlastně je velký téma, protože bude... se vlastně ta daňová úleva, že jo, ano, to je tě tě řík, že jediný produkt, kde když si daňově uznávám vlastně ano. jako pojištění, tak ho nemusím, pokud ho ukončím po nějaké době, prostě tak ho nemusím jako doplácet zpátky, což... no. ano. Máme tady vlastně takovou to skupinu produkty na spoření a stáří. Mhm. Kde uh, dlouhodobá péče je vlastně jediný produkt, který nemá tu roli jako vytvářet jako zdroje rezervy, ale vlastně poskytne to plnění, pokud jako dojde k té situaci. Takže ty, z podstaty toho tam, pokud třeba někdo z dědí má tak dobře, já teďka už ty zdroje bych v případě potřeby měl a jsem ochoten na to použít. Nechci to krytí už dál mít, tak si můžu ukončit. Nemusí daňovat určitě. Zem. Ale tady si můžu ještě k tomu, jak jste říkal, že vlastně děti se postarají. Uh, jako možná ano, jenom si myslím, že je dobrý si, jako aby, aby, tam ta úvaha a i třeba ta dohoda jako proběhla. Jo? To je stejně jako se vším. Ono uh, jako spousta lidí to jako sfoukne jako ze stolu jako nějakým takovým kliše, ale dobrý si říct, dobře, kdyby se to stalo, co by se dělo, kdo by se postaral, jak by v té chvíli dokázal jako financovat třeba chod svý rodiny. A, a já neříkám, že to musí být krytí pro každý. Jo? Možná ne, možná někdo řekne, hele, dobře, máme majetky, prodáme je a jsme a, a, ta, a, rodina je s tím jako jak říkám, v míru. Uh -huh. jo. Ale a, je dobrý teda tu dohodu mít, jo, protože to jsou témata, o kterých málo která rodina jako dokáže bavit a řešit to, až když to nastane, což je velmi jako nepříjemné. Je to to bude jako nefer, vůči mě to takhle mm. Smázal, jako dětka se mě postará, jo? Mm. Jako, asi bych nebyl rád, kdyby to moji rodiče takhle jako rozhodli bez mě. Mm. Takže asi si já provedu pojištění dlouhodobé péče. Bank. A ono je to jako fajn, jako, že se jako děti jako postarají, ale no ta, ta, to starání jako, ono nemusí být o tom, že jako na ně to spadne. Že jo? A, a je, ještě jako je třeba asi říct, že když ten člověk je fakt v tom třetím, čtvrtém stupni té závislosti, ne, tak to jako není starání se ve smyslu, že přijdu k rodičům ano, jednou za týdením, jako umím okna nebo utřít prach a pošlu jim tam dvakrát týdně rohlík, ale už je to fakt starání se ten člověk. Uh, protože moje dcera má vlastně první stupeň závislosti, takže jsem ty body viděl tehdy, jak jsme mm. o to žádali. A to už jsou potom věci, že ten člověk nezvládne osobní hygienu, mm. že prostě orientace v prostoru je špatná a tak dále. Takže už je to v podstatě jako full time mm. job, jo? Jo. nebo jo. buď ho mít v nějakém zařízení na to určeném, anebo ho mít jako doma, ale většinou už to nejde, aby ten člověk byl, jako bydlel sám. Takže jo, hodně lidí si má takovou tu romantickou představu, jako postarám se o rodiče, přijdu, jo, trošku uklidím. To je pěkné, když jsou to ti běžní důchodci, kteří už třeba mají jenom jako sníženou mobilitu, ale pořád jsou schopni ty základní věci dělat sami a nezladnou třeba velký úklid nebo velký nákup, ale pro ty lidi, kteří jsou ten třetí, čtvrtý stupeň, no. tak už fakt jako to je full time práce a jako nejsem upřímně úplně v detailu, kolik dneska stojí ty, ty zařízení, ale a budu rád, pokud máte jako nějaké, nějaké čísla. No, tak když se třeba podíváte, na třeba byl takový jako příklad diagnózy, která je jedna z nejnáročnějších třeba Alzheimer. No, takže když jsme takový stojí Alzheimer home, tak ty doplatky těch jako rodin se často pohybují v rozmezí 20 až 60 tisíc korun měsíčně. Což potom vede k tomu, že... I na to jako důchod plus příspěvek na péči? Jo, protože a když se podíváte, a samozřejmě budou vznikat soukromí zařízení. Mm -hmm. takže, jo, jo. Ono dneska často říká, že ten problém primární je, že nejsou zařízení. Já myslím, že primární problém je, když máte zdroje k tomu tu situaci řešit, tak, tak se to nechá vyřešit. Jo. A, a ten trh volný, kde je poptávka, tam vznikne jako nabídka. Jenom jde o to, jestli je možné to ufinancovat, protože prostě to je náročný že vlastně nebo uh, prvního sedmí letošního roku po delší době dojde k valorizaci příspěvku na péči, se zvedne uh, ta výše. Třeba právě pro, pro dospělí, pro ten čtvrtý stupeň, vlastně to bude 27 tisíc korun měsíčně, což může vypadat, jako, že je to, jako, wow, velká, částka. To velká částka. Ale, Vízeš důchod po Ale, ale ono, ono, to opravdu je dobrý spíš brát jako uvědomění toho, že jak náročný to je, když to dává tolik peněz hmm. a zároveň si uvědomit, jako, jak do budoucna tohle financování zajistit, protože prostě role státu jako bude jako velmi pravděpodobně výrazně menší, protože prostě ten primární problém je, že tady silná generace, která dneska odvádí, hmm. a vlastně pomáhá financovat jako veškerý vlastně, ten sociální aparát nebo stát, tak se prostě pomalu přetočí do toho. Pod ty pozice příjemce a nesplátce, takže jako tam v té chvíli bude velmi těžké to financování udržet. Je pravda, že teď mě to napadá, přemýšlím nad tím finančním plánem jako takovým, že jedno z rizik, které tam nemáme a možná je to jako téma k poradě, je jako otázka fakt těch rodičů, protože hmm. já můžu mít jako super nachystaný finanční plán, jako investovat, chystat se na důchod a tak dále, ale ve chvíli, kdyby v tom jako přistane prostě sekera, že ti rodiče nebudou schopni se o sebe postarat, teď záleží, jaký je tam prostě věkový rozdíl, tak může dojít k tomu, že to ten jako prostě finanční plán sekne. Mm. A to jako a nebo to udělat zásadní změny. Mm. Takže je to fakt jako dobrá asi otázka i pro ty klienty se nad tím zamyslet, co bude, když a jak říkáte vy, pokud mají tu životní zkušenost s tím, že někdo v rodině nebo aspoň jako z blízkých známých se musel starat o někoho, tak, tak si myslím, že ta debata je jako na mm. místě. Jo. Protože ti, kteří to nezažili, tak si to můžu mm. jako představovat, že to je vlastně strašně v pohodě, ale já jsem to tak jako viděl mm. u několika jako lidí v okolí a, a není to žádná sranda. Mm. Je, to jako, je to i extrémně psychicky náročné se o někoho starat. Mm. Jo? Já bych upřímně to asi jako nezvlat. Jako, já si to fakt nedokážu představit. Přesně když ti lidi mají Alzheimer nebo prostě jako formu demence, už to je i to je strašně těžká komunikace mm. a tak dále tak chce to strašně trpělivost a jako laskavost. Není to, není to pro každého. Já mám obrovský respekt no. ke všem lidem, kteří tuhle jako péči jako poskytují, protože v souhlasu s váma to je prostě strašně náročný. A, a, a takže souhlas. Mimochodem, to, co si myslím, že se jako pomalu mění a, a měnit se bude, je, že dneska, nebo nevím, jak to vnímáte vy, ale mám pocit, že třeba často jako se přistupuje k zajištění důchodu a vlastně všech jako, rizik pěn důchodu, takže analýza plánu, která řeší prostě ty, ty, rizika během toho produktivního období a pak něco ne, jako a tohle, když dáme stranou, tak něco neinvestujeme. A myslím, že málo kdo dneska vlastně má představu o tom, kolik by musel mít nainvestováno pro to, aby třeba dokázal zajistit nějakou konkrétní jako situaci, kolik třeba vlastně průměrný důchod, jaká je alternativa jako jednorázový částky na začátku, která by jako měla být pokud by to bylo vlastně financování z nějakých vlastních zdrojů. A já beru, že se opravdu pomalu teďka začne otáčí se to, že ne o tom, kolik budu mít kdy začnu někam platit, ale kolik já vlastně dneska musím začít platit, abych třeba měl od 65-10 tisíc korů měsíčně k, k starobnímu důchodu. Jo, že, t, že se to otočí od toho, ne kolik budu mít, ale na to, kolik potřebuju platit. Takže to beru, že je jako věc, která v těch finančních plánech se taky začíná pomalu objevovat a je to jenom dobře. Určitě, protože spousta jako klientů si neumí jako představit, že když si v tom penzíku nachystají jako 800 tisíc na ten důchod, takže to vlastně jako není ani renta jako 5 tisíc měsíčně mm. k tomu mm. Takže abych jako dokázal utáhnout z vlastní kapsy jako 20 tisíc mm. rodičům navíc, tak bych měl mít zhruba 4. 4. 4 až 5, mm. tedy 4, 4. miliony mm. jenom na to, abych jako průběžně financoval mm. ten Alzheimer Home nebo něco a bohužel fakt je asi, Ale byla by to jako permanentně. Byla by to permanentně, yes, ne, ne, ta jistina, ale a bohužel uh, je pravda to, že to množství těch jako onemocnění v té populaci roste. Že A hlavně v tom důchodovém věku, protože ona se jako neustále prodlužuje ta délka toho života a toho dožití, ale to jde úplně ta kvalita. Hmm. Jo, Ta, že... jo, to je zajímavé, že vlastně délka života ve zdraví, tak, tak se zase tak moc jako nezvyčila, ale, ale vlastně žijeme déle díky tomu, že prostě medicína dokáže... Což to, pak stojí pro peněz. Což, což, což jako samozřejmě jo, určitě je dobře, že žijeme déle, jenom je dobrý si uvědomit, že to prostě má nějaké jako dopady a do budoucna to bude mít asi jako ještě větší. Hm. No a kdybyste si mohl zavěštit, nebo poodkryt, a... nebo poodkryt na čem třeba ještě pracujete... Uh myslíte si, že se dočkáme zase nějakých jako nových připojištění výhledově? Tak to je dobrá otázka, já si myslím, že... Uh... No, tak je potom otázku, tak uh, teďka říkáme, že na jedné straně vím, člověk měl být <hým> rizikové pojištění a na druhé straně investici, tak třeba v těch 55 letech a více už bude sám sobě si pojištění. Uh... No, ale tam je potom, a to je potom jako otázka, kterou... V 15 Kč měsíčně jako by ti přineslo v případě třeba té invalidity, protože je to zase, si, čistého okay. Já posluchačům taky děkuju a budu rád, když nám pod komentáře k této epizodě napíšete, jak se plánujete vy postarat o své rodiče.